Zdravím vás, přátelé. Určitě jste před 2 lety viděli moje video, kde jsem řekl rekord a za minutu jsem řekl 308 slov. A já bych se tento rekord chtěl pokusit překonat v tom samém jazykolamu, že bych ho řekl rychleji, protože si myslím, že za ty 2 roky už bych to mohl překonat. Jednalo se o tenhle jazykolam. Byla bába, bábě bábou, ne ta bába tam ty bábí, tam ta bába před tou bábou byla týhle bábě bábou. Budu si to stopovat na těchto stopkách. Tak mi držte palce a já jdu pomalu na to. Takže... Byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla tyhle babi, babo, byla baba, babi, bo, ne, ta baba, tam ty babi, tam ta baba, před to babo, byla ty babe babu byla baba baba jo ne ta baba tam ty babi tam ta vře babu byla ty babe babu byla baba baba jo ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe byla baba baba babu ne ta baba tam ty babi tam ta vře to babu byla ty babe babu. Fuj. Takže doufám, že jsem to překonal. Tak mi držte palce. Zatím čus.